Pěkně se postav, obrázky, krásně, co je co? Dobrý. Takže můžu něco ukázat, no, tak je pěkný. Ale piče, jako... Bránsky vytný. Ostatné kredičky. Havičku, nebo co? Třeba. Třeba. Tak pičo, hodně co pořádně, no. Pěkně. Yes! Staníku. Já nevím, co tam je, pičo, já... Ej, to je moc, dívej, počkej, počkej. Ej, to je hodně, dívej. A ještě čtyřka, dívej. A jenom 30. 2 litrů. 24, ne? Ne. Počkej, bavíš se tak ve mnou, ne? Bavíš se. Proč se tak nejvenu?